Tak, dobré ráno. Brzké, opět. V té včerejší přednášce jsme si celkem detailně povídali o mitochondriích, o jejich struktuře, různých komponentách a všem možném. A říkali jsme si, že vnitřní mitochondriální membrána je v mnoha ohledech zvláštní. V čem je zvláštní? Tak obsahuje podstatně větší poměr proteinů k fosfolipidům. Zhruba kolik jsme si říkali? 75-80%, jasně. Čím je ještě zvláštní? Jsou tam? Kardiolipín, ano, je tam 20% kardiolipínu, zvláštního fosfolipidu. Málo cholesterolu, respektive v podstatě žádný cholesterol, ano. Je velmi špatně propustná pro většinu látek, kromě těch, pro které jsou tam transportéry, kterých, jak jsme si říkali, zhruba 50, takže zhruba 50 látek prochází vnitřní mitochondriální membránou. Ještě něco vás napadne? Nemá poríny, což souvisí s tím, teda, že není propustná. Dobře. V té dnešní přednášce si budeme povídat o metabolické dráze, která je právě umístěná ve vnitřní mitochondriální membráně a jmenuje se dýchací řetězec. To, co teď jsme si opakovali o vnitřní mitochondriální membráně, má s funkcí dýchacího řetězce velmi úzké spojení. Jo, to znamená, to, že je ve vnitřní mitochondriální membráně tak obrovský poměr proteinů k fosfolipidům, je dáno mimo jiné tím, že ty proteiny, ty enzymy dýchacího řetězce, že jich tam tolik, že vlastně vyplňují z větší části tu celou membránu. Čili je to opravdu ta vnitřní mitochondriální membrána v těch krystách je napěchovaná jedním tím komplexem vedle druhého. Za chvilku uvidíme, co to jsou za komplexy. Zároveň to, že je nepropustná nebo velmi špatně propustná pro většinu látek, pro které tam není specifický transportér, je taky významné, protože to umožňuje dýchacímu řetězci konat nějakou práci, která je nějakým způsobem akumulována a pak se může použít na něco dalšího. Takže funkce vnitřní mitochondriální membrány, její složení a funkce dýchacího řetězce a jeho smysl úzce spolu souvisí. Celkem logicky vyvinuli se nějakým způsobem společně. Protože většina z vás už o dýchacím řetězci něco slyšela dřív, tak dokázal by někdo říct, co je smyslem dýchacího řetězce? O co tam jde? K čemu ho máme, dýchací řetězec? Přenos elektronů, výborně, to je velká část toho. Přenos elektronů, nepochybně. To je zásadní funkce dýchacího řetězce. A odkud se ty elektrony přenášejí kam? Z nějakých redukovaných koenzymů. Za chvilku uvidíme, že to je možná ještě trošku složitější, ale dobře. Z nějakých redukovaných koenzymů. A kam se přenáší elektrony? Na kyslík. Výborně. Takže ta hlavní funkce, nebo polovina funkce, řekněme, nebo větší část funkce dýchacího řetězce je vzít od někud elektrony a předat je na kyslík. Když jsme si včera říkali o původu mitochondrií, říkali jsme si, že původně ta pramitochondria se dělala trošku něco jiného, ale nějaký zárodek dýchacího řetězce pravděpodobně měla už tehdy a nějakým způsobem s kyslíkem dokázala pracovat. Super, takže dýchací řetězec bere elektrony od někud, z redukovaných koenzymů, něco takového, a dávají na kyslík. Proč se to děje? Pro tvorbu ATP, dobře, která teda neprobíhá přímo v tom dýchacím řetězci, probíhá v nějakém dalším enzymu, řekneme si za chvilku, ale je to tak. Celým tím smyslem dýchacího řetězce je vzít elektrony z látek, které ty elektrony příliš nemají rády. Budeme se za chvilku bavit o redukčním potenciálu, který nám to říká. Znamená z látek, které ty elektrony příliš nepřitahují, a předat je na kyslík, který ty elektrony má samozřejmě hrozně rád a má prostě redukční potenciál, který je přitahuje. To znamená, my využíváme rozdílu
řekněme, dalo by se říct, v afinitě k elektronům, která je daná nějakým redučním potenciálem, a vezmeme je z látek, které mají relativně malou afinitu k elektronům a předáme je na kyslík. A tenhle ten rozdíl afinit my využijeme ke konání práce. Jo? Takže je to vlastně velmi podobné svým způsobem, jako když máme přehradu a ta přehrada je výš než potom ta výpust přehrady a využíváme tady nějakého gravitačního potenciálu, tak tady využíváme nějakého redukčního potenciálu nebo rozdílu redukčních potenciálů. K tomu, abychom konali nějakou práci, za chvilku si ukážeme, co ta práce je. Jo? Takže dýchací řetěz přenáší elektrony na kyslík, přitom koná nějakou práci a ta práce je potom později přeměněna do formy ATP, do nějaké zásobní, řekněme, formy práce. Tak, ty elektrony přichází z redukovaných koenzymů. Odkud přichází redukované koenzymy? Z Krebsova cyklu. Z beta-oxidace. Z glykolýzy. Ze spousty různých metabolických degradačních drah. Jinými slovy, původně ty elektrony nejsou v redukovaných koenzymech, to jsou jenom nějaké přenašeče pro ty elektrony, ale původně ty elektrony s tou jakoby vysokou energií nebo nízkou afinitou, jak to vezmete, přichází z obecně vzato ze z čeho? Ze světla, dobře, tak to už jsme opravdu jako dobře, původně ze světla, to je pravda. A mezi tím, mezi světlem a glykolýzou? No a přesněji řečeno, živiny, výborně, jo? Ano, glukóza a tak dále, mastné kyseliny, nebo tuky a tak dále. Jo? Takže v podstatě to, co dělá dýchací řetězec, je, že na konci celého toho procesu metabolismu, při kterém se postupně odstraňují elektrony z těch živin, a ty se potom dýchacím řetězci předají na kyslík. Ta klasická reakce, o které vždycky tady mluvím, je oxidace glukózy, řekněme. Co vznikne? Voda a oxid uhličitý při úplné oxidaci. Co je výsledkem oxidativního kompletního metabolismu glukózy v našem těle? Začneme s glukózou a doběhneme všechny metabolické dráhy, co to jde? Voda a oxid uhličitý. Čili v podstatě tohle je sumární reakce katabolismu glukózy v našem organismu. Jo? Když to doběhne až do konce, neskončí to pyruvátem nebo laktátem a doběhne to až do konce, tak v podstatě to vypadá úplně stejně, jako kdybychom vzali kus glukózy a zapálili ho. Jo? Děje se v podstatě to samé. Ten rozdíl v našem organismu je, celkem logicky, že se to neděje v jednom kroku. Mimochodem, co se tu oxiduje a redukuje? Musíme do toho nějak zacházet. Co se oxiduje a redukuje? Kyslík se redukuje, výborně, takže přijímá elektrony. Aulík se oxiduje na plus 4 z? Ano, oblíbená věc. Ano, opravdu uhlík tady má formálně oxidační číslo 0. Můžete si to spočítat, když se na to podíváte. Oxidační čísla v organických molekulách nedávají moc veliký smysl, takže se tím netrapte. Ale je to tak, kyslík se tady redukuje, přijímá elektrony, a uhlík tady v tomto případě se tady oxiduje, odevzdává elektrony. Potud jako nic zvláštního. Přesně to tady se ale děje v našem metabolismu, akorát se to neděje v jednom kroku, ale děje se to v mnoha krocích, které si můžeme rozdělit do nějakých dvou fází, už jsme to v podstatě naznačili. Proč myslíte, že se to neděje v jednom kroku v našem organismu? Je proto víc důvodů. Tak, jedna věc je, že by se vlastně ta energie uvolnila do okolí prostě ve formě světla a tepla a nebylo by úplně jednoduché ji nějakým způsobem zpracovat, takže máme nějaké chytré mechanismy, jak si ji právě uložit ve formách, které jsou lépe využitelné. To je určitě jeden z důvodů, proč se to děje nějak rozkouskované. Ještě tam jeden důvod. Ano? Čeho? To je asi to stejné, co říkal kolega, to jo, že by se s ní špatně pracovalo, bylo by jí moc najednou, ano. Protože nemáme takový verzální enzym, který by měl vládu najednou.
dobře, nemáme univerzální enzym, možná. Já věřím evoluci, že kdybych chtěla, tak by něco jako vymyslela. Ale to o tom řekla, předávání energie je určitě jeden jako z těch nejvýznamnějších. Ale ta druhá, ten druhý důvod, proč tahle reakce přímo neprobíhá v našich buňkách, byť si dovedu představit nějaký mechanismus, jak by mohla, je ten, že za normální okolností při teplotě našeho těla a pH našeho těla a tak podobně, tahle reakce prostě neprobíhá. Kyslík je z nějakých důvodů vlastně poměrně dost nereaktivní plyn. On by měl být podle své elektronegativity a podle všeho vlastně mnohem reaktivnější. Vy, co si nějak pamatujete něco o elektronegativitách třeba ze střední školy, tak kyslík je jedním z nejelektronegativnějších prvků vůbec. Elektronegativnější je už jenom fluor. Jo? A teď si představte, že bychom tady seděli ve 20% fluoru. Jo? Máme kolem sebe 20% kyslík. Představte si, že by to byl fluor a asi bychom tu jako dlouho neseděli. Jo? Nejenom proto, jako že by nás to zabilo, že bychom neměli co dýchat nebo něco dalšího, ale prostě ten fluor by nás úplně rozpustil. Ten by prostě začal reagovat úplně se vším jako v našem těle. Jo? Kyslík, který vlastně by teoreticky měl být úplně stejně reaktivní, tak tohle nedělá. Sedíme tady a fungujeme celkem jako bez větších problémů. Jo? Tím neříkám, že naše tělo nemá nějaké sofistikované mechanismy, jak se proti té toxicitě kyslíku bránit, ale to nechme stranou. Ale v podstatě kyslík je mnohem méně reaktivní, než by měl být. Takže tahle reakce při pokojové teplotě prostě neprobíhá. Co musíme udělat teda s glukózou, aby tohle proběhlo, tahle reakce? No, dobře, v metabolismu tam nějaké máme spoustu kroků, ale aby tohle proběhlo v jednom kroku, tak co musíme s tou glukózou udělat? Zapálit ji, zahřát ji na nějakou vysokou teplotu. Proč to tak je? Triviální odpověď by mohla být, no musíme překonat aktivační energii, okay, ať už to znamená cokoliv, ale tady specificky jde o to, že kyslík má hrozně zvláštní, O2, molekulární kyslík, má hrozně zvláštní strukturu své elektronové slupky. Jo, své valenční vrstvy, toho molekulárního orbitalu. Slyšel o tom někdy někdo něco? V čem je to zvláštní? Když se spojí dvě molekuly kyslíku a vystaví ten molekulární orbital, tak se tam stane hrozně zajímavá věc. Molekulární kyslík má dva nespárované elektrony. Když vidíte nespárované elektrony, tak vás napadne slovo volný radikál, radikál. A tohle molekulární kyslík, to, v čem tady ve 20% koncentraci sedíme, je takzvaný biradikál. Má dva nespárované elektrony. To velice zvláštní elektronová konfigurace, která se běžně vůbec nevyskytuje. To prostě daný tím, jak ten kyslík je podivnej. A tohle to mu zajišťuje, nebo zajišťuje, nevím, jestli tak se to dá říct, ale tohle způsobuje relativně nízkou reaktivitu kyslíku. Protože aby kyslík mohl reagovat, tak v podstatě musí najít, tady v tom základním stavu, tak musí najít nějaký jiný radikál, se kterým teprve může začít reagovat. Ale s neradikálními sloučeninami, a my jsme z větší části složeni z neradikálních sloučenin, tak kyslík má velikánský problém reagovat. A proto tady vlastně můžeme být. A proto tahle ta reakce za pokojové teploty nenastává. Co se stane, když tu glukózu zahřejeme? No, my totiž doopravdy nepotřebujeme zahřívat tu glukózu. To je to úplně jedno. My zahříváme ten kyslík. Jo, takže když rozděláváte oheň, tak to, co uděláte, když škrtnete tou zápalkou nebo čímkoliv, tak vy zahříváte ten kyslík, který, když se dostane na určitou teplotu, tak ty dva nespárované elektrony skočí do vyššího orbitalu, jsou excitované, skočí do vyššího orbitalu a tam se spárují. Vznikne takzvaný singletový kyslík, což je jiná forma kyslíku a ten už je sakra reaktivní a ten způsobí to, že to začne celé hořet. Takže jeden z důvodů, proč tohle neprobíhá v jednom kroku, je, že bychom si nevěděli úplně asi rady s tou energií, která by se uvolnila. Ale zároveň ten druhý problém je, že musíme překonat tady tyhle ty spinové problémy toho kyslíku a musíme mít nějaký chytrý mechanismus, jak s tím kyslíkem pracovat. A to uvidíme za chvilku, jaký, nebo aspoň trošinku se podíváme, jaký ten mechanismus je. Jak už jsem říkal, tak v našem organismu jsou teda ten celý proces oxidace glukózy je rozdělený do spousty kroků, ale v podstatě koncepčně si ho můžeme rozdělit do dvou fází. V té první fázi, kde je spousta kroků, se odebírají elektrony z té glukózy. Odebírají se elektrony. Ty elektrony samozřejmě neexistují jenom tak
sami o sobě. Už jsme si to říkali, že jsou na něco navázané. Na co jsou navázané? Na nějaké koenzymy, a když si řekneme teda redukované nebo redoxní koenzymy nebo něco dalšího přenašeče elektronů, tak co vás napadne? NAD+, respektive NADH jako je redukovaná forma. Tak u FAD, respektive FADH2 jako redukované formy, jako rád bych udržel tyhle ty dvě věci od sebe. Možná už jste to slyšeli, možná to uslyšíte dneska poprvé. NAD+, NADH je volná sloučenina, která se volně v buňce pohybuje a přenáší elektrony z místa na místo. FAD, respektive FADH2, jako je redukovaná forma, je vždycky schovaný v nějakým proteinu. Jo? Takže to jsou dva úplně odlišní způsoby jako existence tady těchto přenašečů elektronů. Jo? Flavíny jsou vždycky schované v proteinu. Zatímco NAD+, ten nikotinamidový koenzym, je volně, může plavat. Jo, uvidíme to za chvilku, proč to takhle zdůrazňuju. Protože pokud se domníváte, že FAD je nějaký samostatný koenzym, který jenom tak někde je, tak vás to může vést k některým velkým omylům, které se pokusím ještě zvýraznit v tom dalším výkladu. Takže přenášíme elektrony na NADH, případně nějaké flavoproteiny, proteiny, které obsahují flavíny. Jo? Super. Co nám z té glukózy zbyde při tom odebírání elektronů? Ten je někde v půlce a hlavně acetyl neexistuje. Že jo? Acetyl je nějaká jenom... Acetyl sám neexistuje v chemii, že? Takže acetyl koenzym má, ale to nejsme ještě na konci vůbec. Ještě pořád můžeme odebírat elektrony. V Krebsově cyklu pořád odebíráme elektrony. Oxid uhličitý a voda. Proč vám to takhle ukazuju? Všimněte si, že pro tuhle první fázi toho metabolismu vůbec nepotřebujeme kyslík. My můžeme kompletně zoxidovat glukózu úplně bez kyslíku. Jo? Takže tady vůbec nevstupuje do téhle celé části metabolismu vůbec nevstupuje kyslík. Tak, teď možná některý, až si to spočítáte, tak řeknete, no počkejte, to nevychází, tam je nějak málo kyslíku. No je to proto, že tady vstupuje ještě voda. A pak to už to funguje stechiometricky. Jo? Takže v celé první fázi metabolismu není vůbec potřeba kyslík. Kyslík přichází až v té druhé fázi metabolismu, kdy tyhle ty elektrony ve formě nějakých přenašečů elektronů je potřeba reoxidovat. Je potřeba od nich ty elektrony vzít, šoupnout je někam jinam a vrátit ty koenzymy zpátky do toho metabolismu. Tahle ta druhá část je ta, o které se dneska budeme bavit, a to je dýchací řetězec. Jo? Takže v celém degradačním metabolismu jenom odebíráme elektrony a pak všechny jdou do dýchacího řetězce a tam se předají na kyslík. Jo? Dobrý. Tak, pojďme se na to podívat, co ten dýchací řetězec teda vlastně je. Tady zase není ta houba. Sakryš. Tak to budu muset asi kreslit na tu bílou tabuli. No. Tak jo. Tak. Dýchací řetězec, už jsme si to řekli několikrát, je umístěný ve vnitřní mitochondriální membráně. Takže čistě schematicky si můžeme nakreslit vnější mitochondriální membránu, nějaký mezimembránový prostor a vnitřní mitochondriální membránu. Tak. Je to aspoň trošku vidět? Zezadu je to vidět? Jo, OK. Tak. Já ty membrány kreslím tenoučkou a tlustou. Vy ale všichni víte, že jsou stejně tlusté, jo, mají stejnou šířku, není tam žádný rozdíl. Akorát ta vnější membrána nás teď vůbec nezajímá, takže jenom proto, abychom se zorientovali, kde je vnějšek a kde je vnitřek, jo, tak jsem to nám nakreslil, ale jinak jsou samozřejmě stejné ty membrány. Jo. Tak, co máme tady? Cytozol,
Mezimembránový prostor. Matrix. Výborně. Ze včerejška si možná vzpomenete, když jsme se dívali na to, jak ta vnitřní mitochondriální membrána je poskládána do kryst, tak v podstatě to, co jak já vám to tady kreslím, že tady je vnější membrána, tady je vnitřní, tak to pro naprostou většinu vnitřní membrány neplatí. Jo? Většina vnitřní membrány se dívá na druhou vnitřní membránu, protože jsou složeny proti sobě do té krysty. Jo? Že tohle je vlastně případ, který z hlediska reálné struktury mitochondrie, takhle by to nikdy jako nebylo. Jo? Tady ten dýchací řetězec prakticky vůbec není, on je schovaný v té krystě dole, jo? Ale prostě to by se mi špatně kreslil, nebo jako nebylo by to tak instruktivní to nakreslit. Jo? Kdybych nakreslil dvě vnitřní membrány k sobě, tak si myslím, že není úplně jasný, kde je co. Jo? Proto to kreslím takhle, ale reálně to v té mitochondrii takhle úplně není. Jo? Dobrý, tak. Jak jsme si řekli, tak smyslem, účelem dýchacího řetězce je vzít od někud elektrony a šoupnout je na kyslík. Kyslík, dobrý akceptor elektronů, má rád elektrony, využijeme velkého rozdílu potenciálu ke konání práce. Tak, pojďme se podívat, jak tohle se děje. Čili začneme v podstatě od konce toho dýchacího řetězce. Ten důvod, proč začínáme od konce, je, že kdybychom začali od začátku, tak je tam velké riziko, že některé věci můžou být zavádějící. Můžete si je vyložit špatným způsobem. Takže já začínám vždycky od konce toho dýchacího řetězce a doufám, nebo věřím, že je pak ten celý dýchací řetězec jasnější a nedojde tam k nějakým jako nesprávným představám. Na konci dýchacího řetězce je poměrně veliký enzymový komplex, složený ze spousty podjednotek, který se jmenuje komplex 4. Komplex 4. A komplex 4 tady dělá tu poslední reakci dýchacího řetězce, to znamená přijme elektrony a ty elektrony předá na kyslík. Ty elektrony nějakým způsobem projdou celým tím velikým komplexem. Kreslím to jako transmembránový protein, poměrně velký transmembránový protein ze spousty podjednotek. Jo? Ty elektrony projdou tím komplexem 4, různými podjednotkami, různými prostetickými skupinami a tak dál. A na konci jsou předány... Já to radši nakreslím takhle. Na konci jsou ty elektrony předány na kyslík za vzniku vody. Tak. Kolik elektronů potřebujeme na to, abychom z kyslíku, z molekuly kyslíku udělali vodu? Někdo vzadu třeba zkusil by? V poslední lavici? Kolik? Není slyšet? Dva? To by úplně nestačilo. Potřebujeme 4. Jo, potřebujeme 4 elektrony. K tomu, abychom tady z celé molekuly kyslíku udělali 2 molekuly vody. To, co je zajímavé na komplexu 4, je, že on, jak uvidíme za chviličku, přijímá elektrony po jednom. Jo? Vždycky tam může přijít jenom jako jeden elektron za jednu dobu. Uvidíme za chvilku proč. To, co je zajímavé, je, že ten komplex 4 je postavený tak, že on si schromažďuje vždycky 4 elektrony, tady vevnitř takové zvláštní prostetické skupině, vlastně je tam hem a k tomu je atom mědi, nebo iont mědi, které jsou vlastně takhle proti sobě, tady ten hem, který obsahuje železo, tady je ten atom mědi a postupně se vlastně redukují tady ty dva přechodné kovy, až jsou na nich umístěny 4 elektrony. Pak tam vnikne vlastně dovnitř kyslík a postupně se ty elektrony předají na ten kyslík a vzniknou z toho 2 molekuly vody. To hrozně zajímavý mechanismus, docela komplikovaný. Takže 4 elektrony se tady nastřádají, vnikne molekula kyslíku, která je prostě všude samozřejmě dost a vznikne voda. Tak často se studenti, studentky ptají, no jak tam může vzniknout voda, tam ještě musí být nějaké protony, ne? Nebo jako nějaké vodíky tam musí přijít, tak odkud přichází ty vodíky. Já vždycky říkám, o to se vůbec nestarejte. To vás akorát zmate a to se týká celého dýchacího řetězce. Na vodíky, protony v tuhle chvíli úplně zapomeňte. Jo? V některých starších učebnicích nebo prostě v různých materiálech
se dozvíte nějaké podivné věci o tom, odkud přesně ty vodíky kam jdou. Zapomeňte na to, vykašlete se. Protonů je všude spousta, které musíme vůbec řešit. Jo? Auto protolí za vody, je tam spousta protonů, který si prostě vezme ten vznikající jako O2 minus anion, vezme si je, hotovo, vzniká voda. Jo? Takže v tuhle chvíli protony vůbec neřešte, ty nejsou zajímavé pro tu reakci. Jo? Dobře, tak. Jak už jsem říkal, tak komplex 4 obsahuje atomy mědi, což je docela zajímavé, takže pro nějaké, když se vás budou ptát na to, proč je měď potřeba, tak kromě spousty dalších proteinů, taky třeba komplex 4 obsahuje měď, obsahuje taky hem, dokonce několik hemů a je to, jak říkám, docela komplikovaný enzym. Odkud ty elektrony přichází do komplexu 4? Přichází ne z dalšího komplexu, nebo ne přímo, ale z dalšího, nebo z mobilního přenašeče elektronů, o kterém jsme ještě neslyšeli. Říkali jsme si NADH, říkali jsme si nějaké flavoproteiny. A tohle je úplně jiný, tohle je malý protein, který se jmenuje cytochrom C. Cytochrom C. A je to relativně malý protein, který obsahuje hem. V hemu, jak víte, je ion železa. Hem obsahuje železo. Jenom tak pokývejte, že je to jasný. Super. OK. Jo, hem obsahuje železo a to železo může existovat primárně ve dvou oxidačních stavech, 2+, 3+. A tím pádem ten cytochrom C vždycky může přenést právě jeden elektron. Jo? Takže cytochrom C, který je oxidovaný, má železo v jakém oxidačním stavu? 3+, jo? Přijme elektron, přemění se na 2+, předá elektron, je zpátky 3+. Jo? Je i celkem jako jednoduchý mechanismus přenášení elektronu. Proč jsem ho nakreslil takhle podivně? No, protože takhle podivně je umístěný. Cytochrom C totiž není ve vnitřní mitochondriální membráně, ale je nalepený na tom vnějším listu vnitřní mitochondriální membrány. Čili je de facto v mezimembránovém prostoru, ale kvůli elektrostatickým interakcím, protože jedna jeho doména je pozitivně nabitá, má pozitivně nabité aminokyseliny, tak se lepí na ty fosfolipidy, které mají negativně nabité fosfátové skupiny. Jo? Takže je to vlastně volný protein, ale je přilepený elektrostatickými interakcemi na ten vnější list vnitřní mitochondriální membrány. Až si budete později říkat třeba o apoptóze, tak jedním z apoptotických stimulů je, když se cytochrom C uvolní z mitochondrie do buňky a může nastartovat apoptózu. To teď nechme stranou, ale jenom tím chci říct, že to není transmembránový protein, je to volný protein, který se může za určitý okolností uvolňovat pryč. Tak, teď když už máme, odkud jdou elektrony a kam jdou elektrony, tak si ten komplex 4 taky můžeme se pokusit ho nějak systematicky nazvat. O jaký typ enzymu se jedná? Z toho, co teď víte, o jaký typ enzymu, co tam probíhá za reakci? Co? Oxidáza, ano, ale když se něco oxiduje, tak se taky něco redukuje. Je to oxidoreduktáza, rozhodně. Jo. Teď nechme stranou, že se tam děje ještě něco taky dalšího, ale jo, je to oxidoreduktáza. A když máme takovouhle oxidoreduktázu, tak ji systematicky nazveme obvykle tak, že vezmeme to, co se, odkud jdou ty elektrony, to znamená to, co se oxiduje, pak dáme to, co se redukuje a za to dáme oxidoreduktáza. Jo. Samozřejmě mohli bychom tomu říkat i jako oxidáza, což vám řeknu za chvilku jako takový polotriviální název, ale teď to nazveme co nejsystematičtěji. Takže je to oxidoreduktáza. Odkud jdou ty elektrony? Z cytochromu C, výborně. A z jaké formy cytochromu C? No z té redukované a ta se jmenuje ferocytochrom C. Ferocytochrom C. A ta oxidovaná forma se bude jmenovat ferricytochrom C. Jo? Takže ferocytochrom C, co je akceptorem těch elektronů? Co se redukuje? To železo.
Ale je železo. Cytochrom, myslím, v komplexu 4. Kyslík. Jo? Takže ferrocytochrom C je kyslík, nebo v úplně ten nejsystematičtější literatuře se píše dikyslík, protože se tím myslí molekulární kyslík. Takže ferrocytochrom C, dikyslík nebo kyslík, oxidoreduktáza. To je systematický název pro enzymatickou aktivitu, kterou provádí komplex 4. Běžně v literatuře se ale dočtete nebo se používá triviální název, který je mnohem jednodušší, a to je cytochrom C oxidáza. Takže cytochrom C oxidáza nebo komplex 4 je ten běžný název, který se používá. Systematicky je to ferrocytochrom C dikyslík oxidoreduktáza. Ano. Je to tak. A ferricytochrom C je ta 3+, ta oxidovaná. Tak, odkud se dostanou elektrony? Nebojte se, že bude za chvilku přestávka. Otevřeme pak pořádně okna, pořádně vyvětráme, protože si myslím, že už se zase trošku dusíme. Ale teď ne. Jo, ještě to dotáhneme. Ještě se chvilku duste. Odkud přichází elektrony na cytochrom C? Výborně, přichází z dalšího poměrně velikého proteinového komplexu, enzymového komplexu, který se jmenuje komplex 3. Komplex 3. Komplex 3 zase je to transmembránový, poměrně veliký protein, složený ze spousty podjednotek, má v sobě dost zajímavé prostatické skupiny, například má v sobě takzvané FES klastry nebo FES centra. To je možná něco, o čem už jste slyšeli, možná ne. To jsou docela takové zajímavé struktury, které obsahují, většinou jsou velmi geometrické, například je to taková kubická struktura, ve které se atomy železa, ionty železa střídají s atomy síry, vytvoří jakou kubickou strukturu. Existují teorie, že tohle je v podstatě nějaký pozůstatek evoluce, kdy život původně vznikl na krystalech pyritu a tohle jsou kousky pyritu, které si pořád jako nosíme v sobě. Jo? Takže je spousta enzymů, ještě o některých uslyšíte, které obsahují tady ty FES klastry, velmi geometrické struktury, které vypadají jako pyrit, FES. A jak říkám, existují teorie, že z dávno věku, ze vzniku života si pořád nosíme vlastně malé krystalky pyritu v sobě, protože na nich ten život vznikl. Takže tady třeba v komplexu 3 ten FES klastr je. Jsou tam taky molekuly hemu, takže je tam taky hem jako prostatická skupina. A jak říkám, je to docela komplikovaný enzym. Tak. Komplex 3 udělá to, že zase odněkud přijme elektrony a předá je na cytochrom C. Odkud je přijme ty elektrony? Přijme je z dalšího mobilního přenašeče elektronů, zase nějaký, o kterým jsme ještě neslyšeli. A ten se jmenuje koenzym Q. Koenzym Q, neboli ubichinon, asi většina z vás o něm slyšela už, ale je to opravdu chinon, chemicky vzato. Který má nějaký dlouhatánský boční řetězec, za chvilku si možná ještě řekneme o něm víc. Často ho taky můžete slyšet popsaný jako koenzym Q10. Asi většina z vás to slyšela v nějaké reklamě, koenzym Q10, tak tohle je přesně ono, to je ten ubichinon, který máme, a proto jsem ho tak zvlášť nakreslil, protože je umístěný uvnitř vnitřní mitochondriální membrány. Je rozpuštěný mezi těmi řetězci mastných kyselin, proč drží tady uprostřed té membrány, protože je extrémně hydrofobní. Ta desítka u koenzymu Q10 totiž znamená, že tady tenhle ten boční řetězec má 10 pětiuhlíkatých jednotek, izoprenoidních jednotek. 10 celkem. To znamená, tenhle ten boční řetězec má 50 uhlíků. Jo? Takže kdybych ho kreslil, tak ho dokreslím až někde v vedlejší místnosti.
Tenhle ten dlouhatánský řetězec, alkylový v podstatě, způsobuje, že celý ten ubichinon se prostě vůbec nemá šanci dostat do vodného prostředí, je extrémně hydrofobní a proto zůstává uvnitř v té membráně. Tohle má docela důležitý funkční dopad. Kdyby se totiž ten ubichinon ve své redukované formě, když máme ubichinon oxidovanou formu, přišel by někdo na to, jak se jmenuje ta redukovaná forma? Ubichinol, to znamená tady z těchto ketoskupin vzniknou OH skupiny. Jo. Kdyby se ubichinol, ta redukovaná forma, dostal do vodného prostředí, tak by měl tendenci ty elektrony předávat na kyslík třeba a začaly by vznikat kyslíkové radikály. Jo, takže evolučně prostě se vyvinul tak, aby zůstal pěkně schovaný v té membráně, aby se nedostal do kontaktu s vodou. Tak. Komplex 3 tedy bere elektrony a tady bere 2 elektrony z ubichinolu, čili z redukovaného koenzymu Q10. Ty elektrony projdou nějak složitě tím proteinem a předají se na cytochrom C. Jak se bude komplex 3 jmenovat systematicky? Už vidím, že otrava oxidem uhličitým asi dostoupila. Elektrontransferáza není žádný systematický název enzymu. Je to zase oxidoreduktáza, jo? Je to zase oxidoreduktáza. Jedna věc se oxiduje a druhá se redukuje. Ale teďka, co se oxiduje a co se redukuje? Ještě jednou, co se oxiduje? Ještě jednou, co se oxiduje? No, ale ne ubichinon. To jo, ale ten má dvě formy. Jedna je oxidovaná, druhá je redukovaná. Určitě, a ta se jmenuje? Výborně, takže co je oxidováno, je ubichinol, čili redukovaný koenzym Q, ubichinol. A co se redukuje? Cytochrom C. A jaká forma cytochromu C se bude redukovat? Ferricytochrom C. Takže komplex 3 se bude systematicky jmenovat ubichinol, ferricytochrom C, oxidoreduktáza. Jo, to pak si, až budete mít chvilku, tak si to třeba promyslíte, ono to je celkem logické. Jo. V běžně v literatuře se ale nesetkáte tady s tímhle systematickým názvem, ale setkáte se s tím, že se mu říká komplex 3, anebo se mu taky říká cytochrom BC1. Ale to nechme stranou. Tak a protože už vidím, že už to fakt nejde, tak si dáme 4minutovou přestávku a hlavně pořádně vyvětrejme a pak budeme pokračovat. Jo? Vidím, že jste ty okna všechny zavřeli, chápu, že je vám možná zima, ale podle mě za 10 minut budeme ve stejné situaci jako předtím, jo? Protože ten prostor zase není tak veliký, takže pokud to dokážete jenom trochu sníst, tak nechme aspoň nějaký okna otevřený, jinak jo, za chvilku zase usnete všichni. Jo? Máte nějaké dotazy teďka k tomu, co jsme dodělali do té přestávky? Jeden dotaz tady byl, a to je možná něco, co je dobré zdůraznit. Ty systematické názvy, které jsme tady měli, čili ferocytochrom C, dikyslík, oxidoreduktáza, ubichinol, ferricytochrom C, oxidoreduktáza, jsou systematické názvy těch enzymových komplexů. Jo? Ne těch přenašečů. Ty se jmenují cytochrom C a ubichinol, nebo ubichinon. Jo? Nic jiného nemají, ale jsou to systematické názvy těch enzymů, těch enzymových velkých komplexů. Jo? Něco dalšího, co třeba ještě nějak vám uteklo, nebo bylo moc rychle? Ne. OK. Tak. Logická otázka, která se nabízí, je, odkud elektrony dostane koenzym Q? Tak,
A tady právě přichází ten moment, kdy chci zabránit špatným představám o tom, jak to funguje. Takže koenzym Q dostává elektrony ze spousty různých zdrojů. Těch enzymů, které dokáží předat elektrony na koenzym Q, existuje celá řada. Je to například jeden enzym v syntéze pyrimidinů, budeme si o něm vykládat, dehydroorotá dehydrogenáza, je enzym, který je ve vnitřní mitochondriální membráně a předává elektrony na koenzym Q. Jo? Jeden ze zdrojů. A pak ty elektrony jdou tady touhletou cestou. Další z možných zdrojů elektronů pro koenzym Q je komplex 1. Komplex 1, obrovský enzymový komplex, pardon, nevím, proč to kreslím přes ten koenzym Q. To by vás mohlo mást, tak to nakreslíme vedle. Tohle. Jo? Další ze zdrojů komplex 1. Co dělá komplex 1? Věděl by někdo? Odkud ten bere elektrony? Ale z jakých? Ne ze všech. Výborně. Komplex 1 jeho hlavní funkcí, nebo jeho jedinou funkcí je reoxidovat NADH. Jo? Takže vezme elektrony z NADH, nějakým komplikovaným procesem jimi projde tím enzymem a předají se na ubichinon, tím ho zredukují na ubichinol. Jo? Komplex 1, daleko, daleko největší komplex ze všech komplexů dýchacího řetězce, složen ze 45 podjednotek, to je opravdu masivní, obrovský komplex, obsahuje několik FS center, teď to z hlavy nevím, 10, 8, 13, něco takového, spoustu FS center. Je to prostě velice, velice komplikovaný enzym. Jeho struktura byla vlastně, krystalová struktura byla odhalena teprve poměrně nedávno, protože prostě je to tak velikánský komplex, že nějak ho zkrystalovat je prostě hrozně složitý a tak dále. Takže velikánský, hrozně zajímavý komplex mnoha. Ano. Ještě trošku víc nahlas. Aha, FES centrum, jo. Je ta struktura obvykle kubická, ale může být nějaká jiná, kde se střídají ionty železa s atomy síry a funguje to jako redoxní prostatická skupina. Není jenom v dýchacím řetězci, třeba až budete probírat Krebsův cyklus, tak enzym akonitáza, jeden z těch enzymů Krebsova cyklu, taky obsahuje FES centrum, takže není to zase úplně jako vzácná věc. Jo? Ano? Prosím? Tak, znova řeknu, prosím vás, zapomeňte na protony. Jediné, co nás zajímá, jsou elektrony. To, co jde s nima za nějaký protony nebo neprotony, je úplně jedno v tuhle chvíli. Jo? Jediné, co nás zajímá, jsou elektrony. NADH přináší kolik elektronů? Dva. NADH má dva elektrony. Jo. Mohl bych vám to ukázat nejlépe tak, že když máte NAD+, tak co k tomu musíte přidat, abyste dostali NADH? Teď, když to složíte všechno dohromady, tak bude to správná odpověď. Jaký vodík? H2? Fakt? NAD plus plus H2 je NADH? Kdyby to byl proton, tak je to NADH2 plus. Jeden elektron, tak to je NAD. Jeden na tom vodíku je NADH plus. Přidáváme hydridový anion. Čili dva elektrony a proton. Jo? Tím se zbavíte všeho toho, tak je to NAD plus plus H plus a odkud je to H plus a tak dále. Představujte si, že se přidává hydridový anion. Dva elektrony a k tomu proton. Ten proton nás vůbec nemusí zajímat. Někdy přijde z té látky, někdy přijde odinu, to je celkem jedno, neřešme. Jo?
Ale prostě to, co je důležité, je, že tam přenáší dva elektrony. To je to nejdůležitější v tuhle chvíli. Tak. Jak jsem říkal, zdrojů elektronů pro koenzym Q je spousta. Dehydroorotát, dehydrogenáza, komplex 1. Další z možností, jak se elektrony můžou dostat na koenzym Q, je komplex 2. Jo? Komplex 2 dělá co? Možná někteří víte, co to je za věc, komplex 2. Odkud bere ty elektrony? Je v Krebsově cyklu, je to enzym Krebsova cyklu a bere elektrony z, jestli někdo ví, ze sukcinátu, z kyseliny jantarové a vytváří z něho fumarát. Takže vezme dva elektrony ze sukcinátu, předá je na koenzym Q a vytvoří fumarát. Jo? Tohle je ten hlavní důvod, proč začínám ten dýchací řetězec od konce. Protože, a já to ani nebudu říkat, protože vy si to zapamatujete špatně. Prostě komplex 1, komplex 2, dehydrorotát, dehydrogenáza a tak dále, jsou všechno spousta enzymů, které předávají elektrony na koenzym Q. Nejdou za sebou, nijak nejdou za sebou. Jo? Jsou to prostě jenom různý zdroje elektronů pro koenzym Q. Další enzym, který taky může dávat, a je velmi důležitý, který může dávat elektrony přímo na Q, je enzym, který se jmenuje ETF dehydrogenáza. ETF dehydrogenáza. Co to je? To je enzym, který vezme elektrony z proteinu, který se jmenuje ETF. A předá je na koenzym Q. A vy se ptáte, co to je ten ETF? Teď vám to ještě třeba nebude dávat jako veliký smysl. ETF je zkratka z Electron Transferring Flavoprotein, takže to flavoprotein přenášející elektrony. A tenhle ten protein přináší elektrony z beta-oxidace. Až se budete učit beta-oxidaci, a někteří z vás už je třeba viděli, tak tam se přenáší elektrony ve dvou krocích. V prvním kroku se přenáší na NADH a ve druhém kroku se přenáší na... Nemusíte to vědět, ale jenom jestli to třeba někdo neví. Až se to budete učit, tak v některých učebnicích najdete, že se přenáší na FAD. To není pravda, přenáší se na ETF, který má v sobě schované FAD, to je pravda. Ale tím reálným přenašečem, jak jsem říkal, vždycky flavín je vždycky schovaný. Flavín není nikdy sám o sobě, jo? Takže je schovaný v ETF. A to ETF je potom reoxidováno v enzymu, který se jmenuje ETF dehydrogenáza a ty elektrony se přenesou na koenzym Q. A takhle bych mohl pokračovat. Těch enzymů, enzymových komplexů, které přenáší elektrony na Q, je prostě spousta. Jinými slovy, ještě vteřinku, jinými slovy, to, co je furt stejné v té dráze elektronů, je koenzym Q, komplex 3, cytochrom C a komplex 4. Ten první krok, odkud se dostanou elektrony na Q, tam může být spousta různých zdrojů. Komplex 1, komplex 2, ETF dehydrogenáza, dehydroorotát dehydrogenáza, glycerol, fosfát, dehydrogenáza a tak dále. Je jich tam spousta. Ano. Ty elektrony z beta-oxidace předává ETF alebo ETF dehydrogenáza? ETF je ten přenašeč, který je přinese, který vznikne, který je redukovaný v beta-oxidaci a ten přijde k enzymu, který se jmenuje ETF dehydrogenáza a ta si od něho ty elektrony vezme, on se vrátí zpátky do beta-oxidace a ty elektrony se přenesou na Q, do dýchacího řetězce. Tak, a to je celý dýchací řetězec. Čili ještě jednou zopakuju, smyslem dýchacího řetězce je vzít elektrony z mnoha různých zdrojů, původně z různých živin, a přenést je na kyslík. Tohle je ta kaskáda, kterou to prochází. Kdyby vás to super zajímalo, třeba to takzvané binukleární centrum, to znamená měď a železo, které je umístěné v hemu, mezi které si vleze ten kyslík a je tam vlastně jako redukován. Je to hrozně zajímavá bioorganická chemie, jak se to stane. Doplním, když jsem říkal na začátku, že ten kyslík je podivný a vlastně chce reagovat jenom s radikály,
tak si řeknete, no kde jsou tady ty radikály. Ale zase možná ti z vás, kteří třeba dělali víc anorganické chemie, tak můžou vědět, že přechodné kovy mají zase taky velmi, velmi podivnou strukturu elektronových slupek a chovají se jako radikály. Mají podivné nespárované elektrony, které prostě tam nějak jako souvisí. Jo? Takže ionty přechodných kovů se dokážou chovat v podstatě jako radikály a proto dokážou reagovat s kyslíkem přímo, bez nějakého zvyšování teploty a něčeho dalšího. Jo? Takže v podstatě všude, kde vidíme, že reaguje někde molekulární kyslík, tak tam vždycky potřebujeme železo, měď, mangan nebo něco podobného. Bez toho to nemá šanci reagovat. Tak. Dýchací řetězec. Máte k tomu nějaký dotaz? Ano. Ne, NADH2 určitě neexistuje. Ne. Existuje FADH2. To jo. Ale NADH2 neexistuje. Ano? Ta měď je součástí toho čtvrtého komplexu. Jak je tam vlastně zabudované? Ta měď? Je tam v podstatě ve formě jako chelátu. Je držená zbytkama histidínů nějakých a možná cysteinů nebo něco dalšího. Tak. Je srozumitelné, co je dýchací řetězec? Ano? Musíte křičet trošku? To je malý protein, tak jako cytochrom C je malý protein, ETF je taky malý protein, neobsahuje hem, ale obsahuje flavín v sobě a ten v beta-oxidaci si vezme dva elektrony a přenese je do ETF dehydrogenázy a tam je předá na Q. Tak, no a teď si říkáte, proč se tohleto vůbec celé děje. Na začátku jsem sliboval, že tam je nějaká práce, která se koná a tu potom využíváme k syntéze ATP. A kde je ta práce? Ta práce probíhá ve formě pumpování protonů. Čili při tom přenášení elektronů tady tímhletím řetězcem z těch věcí, které nemají rády elektrony, na tu věc, která má hodně ráda elektrony, což je kyslík, tak ten potenciálový rozdíl se využívá k tomu, že aby ty elektrony protekly těmi komplexy, tak zároveň vlastně ten komplex se nějakým způsobem hýbe a pumpuje protony z matrix do mezimembránového prostoru. Nebudu úplně zacházet do detailů, jak se to děje, ale představte si, že jak se ty jednotlivé části toho komplexu redukují a oxidují, jak se tam přenáší ten elektron z místa na místo, tak se mění konformace toho proteinu a mění se takovým způsobem, že tady v matrix nabere proton a postupně ho šoupe skrz ten jeden nebo víc protonů a postupně ho šoupe skrz ten protein, až ho vyplivne na druhé straně. A zase přijdou další elektrony, on si tady zase vezme proton a zase ho šoupne skrz. Já od sebe chci vždycky oddělovat ten transport elektronů od transportu protonů. Oni spolu termodynamicky, energeticky, oni spolu souvisí. Ale jinak jsou to dvě úplně nesouvisející věci. Jo? Není to tak, že nějak tady ten proton, co přišel z NADH, pak něco... Ne, vůbec ne. To úplně si to odpojte od sebe. Jo? Jo? V dýchacím řetězci se přenáší skrz membránu takhle, nebo podél membrány se přenáší elektrony a přitom zároveň se z matrix do mezimembránového prostoru pumpují protony. Jo? Jsou dva spřažené děje. Jo? Zatímco to, že tečou elektrony, nevím, z ETF nebo z NADH na kyslík, to je termodynamicky spontánní proces. Jo? Ty elektrony chtějí na kyslík. To je termodynamicky výhodné. Zvyšuje to entropii vesmíru. To, že se pumpují protony z matrix do mezimembránového prostoru, to není spontánní proces. Tady by se entropie vesmíru snižovala. Ale když spojíme ty dvě věci dohromady, tak to funguje. Jo, a to je vlastně to, že konáme tady nějakou práci a pumpujeme protony v průběhu toho celého procesu do mezimembránového prostoru. To pumpování protonů ale dokážou jenom tři komplexy. Komplex 4, komplex 3 a komplex 1. Žádný jiný z těch proteinů, kterých jsme tady mluvili, toho není schopen. Komplex 1, komplex 3 a komplex 4 jsou ty jediné, které pumpují protony. Jo, takže já tady z tohohle udělám zpátky komplex 1.
pumpuje protony. Pumpuje protony. Jo? Takže komplex 1, komplex 3, komplex 4 jsou ty, které pumpují protony. Ostatní jenom předávají elektrony, ale nepumpují přitom žádný protony. K čemu to vede? Když ten dýchací řetězec funguje a protékají jim ty elektrony, tak se pumpují protony a zvyšuje se jejich koncentrace v tom mezimembránovém prostoru oproti matrix. Logicky přesunují se z matrix do mezimembránového prostoru. Takže tady je víc a víc protonů a tady je míň a míň protonů. To vede k ustavení elektrochemického gradientu, čili rozdílu koncentrací mezi mezimembránovým prostorem a matrix. A tenhle ten gradient koncentrací my potom můžeme využít k tomu, v podstatě úplně stejně zase jako v nějaké přehradě, si můžeme představit, že ten mezimembránový prostor je ta přehrada, kde je spousta protonů, které se snaží dostat zpátky do matrix, protože tady je jich málo, jo, je to normální koncentrační gradient. A tenhle ten koncentrační gradient v mitochondrii využíváme přímo k syntéze ATP. Probíhá to v enzymu, který se jmenuje ATP syntáza. A ATP syntáza je taky umístěna ve vnitřní mitochondriální membráně. Bohužel, jak jsem si to blbě nakreslil, tak nemůžu úplně nakreslit, jak ta ATP syntáza vypadá, ale já vám ji nakreslím tady ještě nad to. Ona má poměrně malou transmembránovou doménu, nebo teda jde skrz tu membránu, ale potom nad tím má takové velké podjednotky, které vlastně trčí dovnitř do matrix. Za chvilku bude jasnější, proč to takhle kreslím. Jo. Takže tohle je ona. Jo. ATP syntáza umožňuje protonům, aby se dostali zpátky do matrix. Ale nejenom tak zadarmo, nejenom tak jako jednoduše. Čili není to nějaký kanál, který by jenom prostě uvolnil, který by pustil ty protony zpátky, o takovým kanálu si ještě řekneme. Ale ATP syntáza dělá to. V podstatě ta transmembránová část je složena ze spousty podjednotek, asi 10 podjednotek, které jsou takhle naskládané vedle sebe, které jsou všechny stejné. Vidím, že si všichni něco malujete. Ta ATP syntáza funguje tak, že jedna z těch podjednotek si naváže jeden proton, jo, z mezimembránového prostoru. A ten proton, aby mohl jít dál, aby mohl se dostat vlastně jakoby níž směrem k té matrix, tak ten celý enzym se v té membráně musí pootočit. Ten proton přeleze do další podjednotky a zase se pootočí. Zase přeleze do další podjednotky a zase se pootočí. A tak dál, až nakonec vypadne na té matrixové straně. A zase další proton se naváže a postupně takhle leze a to celé kolo se točí v té membráně. Čili když pořád mluvím jako o té paralele té přehrady a té turbíny, tak tady je to opravdu doslova turbína, která se roztáčí v podstatě tím v uvozovkách tlakem těch protonů, které se snaží dostat do matrix, protože tady je jich hodně a tady je jich málo. A chytře se vytvořil protein, který vlastně jim umožňuje projít jenom za cenu toho, že se sám roztočí. A když se roztočí, tak já když tady smažu ty podjednotky, tak tenhle ten točící se kruh v té membráně je napojený na proteinový řetězec, proteinovou strukturu, která vypadá nějak takhle. A ta je vevnitř a roztočí se. A kolem ní jsou ty velké podjednotky, které jsem tady předtím měl nakreslené, jo, schované vevnitř. A vzhledem k tomu, že ta věc, která se točí, tak je taková křivá, ona jak se roztáčí, tak naráží postupně do těch velkých podjednotek, které jsou kolem ní. Dovedete si to představit? Ne? Existuje docela hodně YouTubeových videí, tak se na to můžete mrknout na ATP syntázu a tam je to animovaný a je to ukázaný, jak se to reálně děje. Jo? Ale prostě vy máte tu ohnutou věc, která se takhle točí, protože se točí ta transmembránová část, jo? Že ona se takhle točí a kolem ní jsou podjednotky toho enzymu
A jak se ta věc točí a je takhle ohnutá, tak naráží postupně do těch jednotlivých podjednotek, které obklopují. Je to představitelnější teď? Jo? Já bohužel nemám nic tak jako křivýho, abych to tady ukázal, ale prostě tohle si představte, že takhle a teď se to točí takhle do kolečka, tak tam ta vybočená část prostě naráží postupně do těch jednotlivých podjednotek, které ji obklopují. No a v podstatě ty podjednotky, které ji obklopují, tam mají v sobě ADP a fosfát a jakmile do nich tady ta křivá část narazí, tak oni je spojí dohromady a vypustí ADP. A takhle to probíhá v ATP syntáze pořád do kolečka. Za objev tohoto mechanismu byla udělána Nobelova cena v roce 2001, kterou dostal John Walker, který na tohle pomocí velmi sofistikovaných biochemických metod přišel, nebo respektive jeho skupina na to přišla. Dneska už máme dokonce, taky to najdete na YouTube, máme videa, kde pomocí protilátek na tu ATP syntázu připojili takovou velkou fluorescenční, vlastně velký fluorescenční aktinový řetězec. Ta ATP syntáza je příliš malá na to, abychom ji viděli v mikroskopu, ale když na ní přidáme dlouhatánský fluorescenční řetězec, tak ten už vidíme. A je tam pak video, jak se vlastně opravdu ten celý proteinový řetězec točí. Takže to jako není jenom nějaká teorie, prostě tohle opravdu reálně probíhá v našich buňkách. Jo, takže tohle je princip fungování ATP syntázy, ano. Ne. Točí se ta věc, co je v membráně a na ní je napojená křivá, takový křivej rotor. A ten křivej rotor je obklopený pod jednotkama, který navazují ADP a fosfát a ten rotor do nich takhle naráží zevnitř a tím je stlačí jakoby dohromady a vytvoří ATP. Ano. Je tam jenom jeden. Tak. Vím, že tenhle ten mechanismus jako nějakýho rotoru, který se točí v membráně. Chcete se na něco zeptat? Určitě ne? Klidně se zeptejte. Starší věc, dobře. Ano? Změní se konformace toho proteinu, která vlastně zaujme konformaci takovou, že je výhodnější energeticky, termodynamicky pro to ADP a fosfát existovat jako ATP. Ano? Ne, celá ta otočka, což je 10 protonů, dá 3 ATP za normální okolností. Ty čísla si moc nepište, ono to všechno závisí na nějakých jako věcech. Obvykle to je kolem 3 ATP na 10 protonů. Aha. No ona se ani nemění, prostě tam máte 10 podjednotek takhle vedle sebe, úplně stejných. Aťka oni navážou jeden proton, a aby ten proton nezůstal tady, tak se to musí pootočit a on se posune o kousek níž v té membráně. A zase se posune o kousek níž v té membráně, až vypadne na té matrix straně. A protože je energeticky výhodný, aby ty protony tekly do matrix, tak to vlastně roztočí ten enzym. A kolem toho jsou ty podjednotky, které spojují, díky tomu pohybu vlastně spojují ADP s fosfátem. Já vím, že vám to teďka možná přijde, jako jak je to možný, jak je možný, že prostě jenom to, že někde je vyšší koncentrace protonů, roztočí celý jako enzym. No, to je celkem snadno ilustrovatelný a dokonce po té, co vám teďka řeknu, tak si řeknete, že se tam nedějou ještě mnohem divnější věci, než jenom to, že se roztočí enzym. Ten rozdíl koncentrací nebo ten elektrochemický potenciál, který se ustaví na vnitřní mitochondriální membráně ve fungující mitochondrii, je někde mezi minus 150 až minus 180 mV. 150-180 mV podle toho, jak dobře tam mitochondrie funguje, nefunguje, nechci zacházet příliš do detailů. To možná nevypadá jako příliš moc, ale je to neuvěřitelně obrovský elektrický potenciál. Elektrochemický potenciál, ale fakt jako obrovský. Když si vzpomenete, včera jsme si říkali nebo opakovali, jak tlustá je ta membrána, asi 7 nanometrů, něco takového. A když podělíme tyhle ty dvě věci, to znamená minus 150 nebo minus 180 mV těma zhruba 7 nanometry, tak dostaneme něco kolem 30 milionů voltů na metr. Takže si představte, že byste měli dvě kovové koule, metr od sebe,
a mezi nima bylo napětí 30 milionů voltů. Asi si dovedete představit, co by se dělo. 30 milionů voltů zhruba je napětí, který způsobí blesk. Jo? To je napětí, který je mezi těma dvěma místama, kde proběhne blesk. Jo? Takže minus 150 mV přes 7 nanometrů je sakra veliký potenciálový rozdíl. Jo? Takže to, že se tam točí nějaký protein a produkuje ATP, je vlastně úplně jako snadno pochopitelný. Protože vlastně pak, když se budeme dívat ještě dál v dalších přednáškách, třeba jak fungují nějaké napěťově řízený jontový kanály, tak prostě ty změny toho napětí dokážou s těmi proteiny tahat je různě a měnit jejich konformace, protože vlastně to elektrické pole, který tam je prostě šíleně velikánský. Jo? To je napětí, tady tohleto, těch minus 150, 180 mV, je napětí mezi membránovým prostorem a matrix. Čili je to napětí přes vnitřní mitochondriální membránu. Vnější mitochondriální membrána je tak volně prostupná pro všechno, že tam se žádný napětí nemůže ustavit. Jo? To napětí se může ustavit, nebo ten potenciálový rozdíl se může ustavit jenom tam, kde ta membrána není volně propustná pro ty jonty. Jo? Tak. Dalo by se říct z tohohle, co jsem teďka popsal, že chcete se něco zeptat? Ano? Proč tam nevzniká blesk? No. To je dobrá otázka. Blesk tam nevzniká proto, že ta biologická membrána, ta vnitřní membrána je strašně dobrý izolátor. Jo. Takže ono vlastně nepustí žádný nabitý částice, aby jí procházely. Jo? Takhle, když máme vzduch, tak vzduch zas tak dobrý izolátor není. A když bychom měli tenhle potenciálový rozdíl ve vzduchu, tak opravdu začne vznikat výboj, protože se prostě ionizují ty věci. Ale v té membráně se tohle nestane. Protože to je prostě fakt dobrý izolátor. No. Ještě nějaké dotazy tady k tomuhle? Tak, z tohohle by vypadalo, že jediný způsob, jak se protony můžou dostat zpátky do matrix, je skrze ATP syntázu. A za normální okolností to tak je. Nicméně, máme taky ještě jiné proteiny v našem těle, které umí pustit ty protony zpátky do matrix, ale přitom žádné ATP nesyntetizují. Tyhle ty proteiny se jmenují UCP proteiny, uncoupling proteiny, nebo také odpřahovací proteiny. A jsou to v podstatě jenom kanály v té vnitřní mitochondriální membráně, které propouští volně protony zpátky do matrix. Co se stane, když vlastně propíchneme tu vnitřní mitochondriální membránu a necháme ty protony volně téct zpátky? Co to bude mít za dopad? Bez žádné syntézy ATP, bez ničeho. Sníží se potenciál, nepochybně. To je ještě celkem v pohodě. Postupně by zmizel ten gradient a vyrovnaly se ty koncentrace, jasně. A z hlediska prvního termodynamického zákona se ještě musí stát co? Prvního termodynamického zákona, což je co? Zákon zachování energie. Vzniká teplo. Protože my máme velkou potenciální energii v tom gradientu, kterou jsme tam s velkou prací skrze transport elektronů a tohle jsme tam napumpovali ty protony. Jo? Spousta práce do toho šla, aby tam vznikl ten gradient. A my ho teďka bez jakýhokoliv využití pustíme zpátky. Ta potenciální energie musí nějak se přeměnit na něco. Jo? Ta nemůže zmizet. A přemění se na teplo, protože zatímco ATP syntáza, ta nám koná práci, ta syntetizuje z ADP ATP, to je práce. Jo? Takže tam teplo téměř nevzniká. Ale když to pustíme bez jakékoliv práce zpátky, tak ten gradient, ta energie potenciální z toho gradientu musí někde se objevit. Objeví se jako teplo. Protože jak víte, bude to práce, nebo je to teplo. Nemůže být nic jiného. Jo? Takže se uvolní jako teplo. A tyhle ty UCP proteiny, respektive hlavně protein UCP1, funguje přesně takhle. Je umístěný v hnědé tukové tkáni,
která u člověka není příliš rozvinutá, ale taky ji máme a ještě je kolem toho taková spousta zajímavých story v poslední době. Ale spousta zvířat tuhletu hnědou tukovou tkáň má a používá ji právě k tomu, aby produkovala teplo. To znamená, když přezimuje v zimě nebo v zimním spánku, kdy se nehýbe, my většinu tepla, když nám zima, tak získáme pohybem. Jo? Svaly, třes, něco dalšího. Jo? Ale zvíře, když spí v uvozovkách, když hibernuje, tak se nemůže hýbat nebo nehýbe se. Takže jediný způsob, jak může získávat energii, je právě tímhletím mechanismem, že zapíchne UCP1 proteiny do svých mitochondrií v hnědé tukové tkáni a vyprodukuje teplo, které ho vlastně zahřívá celou zimu. Jo? Takže vlastně spotřebává svoje zásoby tuku skrz celý mechanismus a dýchací řetězec, ale pak místo, aby to udělalo ATP, tak to udělá teplo. Chcete se něco zeptat? No to odpovídá vlastně té energetické náročnosti toho svalu, toho tuku. Jo? To znamená, oni spalují tuk a ta veškerá energie, nebo plus minus veškerá energie se... Jako na jeden proton, nebo jak to myslíte? Prostě veškerá ta potenciální energie, představte si, že z minus 150 mV to jde na nulu, tak veškerá ta potenciální energie, která tam je, se přemění na teplo. Jo? Jasně, šlo by to teďka spočítat, jo, pro jednu mitochondrii, ale prostě všechno se přemění na teplo. Jako nemůže to být nic jiného. Pokud z toho není práce, tak z toho musí být teplo. Jo? Ještě byl tady dotaz nějaký? Ne. Těch UCP proteinů existuje ještě mnohem víc, nejenom UCP1, ale UCP1 je ten klasický, ve starší literatuře se mu říká termogenín, protože produkuje teplo. A opravdu je přítomen jenom v hnědé tukové tkáni. Ty ostatní UCP proteiny jsou přítomny všude možně, ve všech možných tkáních a jejich funkce pořád ještě není úplně známá. Oni sice způsobují nějaké odpřahování, ale možná zase ne tak moc a není úplně jasný, co dělají. Takže ty ostatní UCP proteiny neprodukují teplo, nebo není to rozhodně jejich hlavní funkce, ale jenom ten UCP1 v hnědé tukové tkáni produkuje teplo. Tak. Poslední věc, kterou ještě řeknu, a my už jsme si ji trošičku říkali, je ta vůbec idea nějakých makroergních sloučenin. My jsme si říkali, že to, co dělá makroergní sloučeninu, makroergní sloučeninou je... Co? Přesně tak, že je daleko od rovnováhy. Jo, že ta reakce, třeba hydrolýza, ATP nebo cokoliv dalšího, je daleko, daleko od rovnováhy a to umožňuje, protože změna Gibbsovy energie nám říká maximum práce, kterou ten systém může vykonat. Jo? Tak čím dál jsme od rovnováhy, tím větší změna Gibbsovy energie nastane při té hydrolýze a tím pádem můžeme produkovat víc práce. Takže makroergní sloučeniny jsou makroergní proto, že jsou daleko od rovnováhy. Jak daleko jsou od rovnováhy? Hodně, přesně tak. V případě ATP, ADP je to tak, že rovnovážná směs ADP a ATP má asi 10 milionkrát víc ADP než ATP. Takže 10 milionů ku jedné je rovnovážná směs ADP. To si nemusíte psát, to jako vás nebude nikdo zkoušet. Jenom si to jako představte. Jo? Takže když bychom nechali hydrolýzu ATP doběhnout do rovnováhy, tak budeme mít 10 000 molekul ADP na jednu molekulu ATP. Jo? Naše buňky udržují poměr ATP ku ADP zhruba na 1000 ku 1. Takže máme 1000krát víc ATP v našich buňkách než ADP. Mám to říct ještě jednou, nebo jste to chytli, ty čísla? Takže v rovnováze je ATP ku ADP 1 ku 10 milionům. Zhruba. V našich buňkách je ATP jako ADP zhruba 1000 ku 1. Takže takhle daleko od rovnováhy ty naše buňky udržují koncentraci ATP oproti ADP, čili poměr, tam je důležitý ten poměr, nejde o koncentraci, jde o ten poměr. A takhle daleko naše buňky neustále pracují pomocí tohohle mechanismu, který jsme si teď ukázali, nebo hlavně pomocí tohohle mechanismu, jsou samozřejmě jiné, aby udrželi tu koncentraci ATP takhle strašně daleko od rovnováhy, aby to ATP dělalo, co má dělat.
Kdyby naše buňky to nechali klesnout až na 1:10 milionů, tak to ADP už neudělá vůbec nic. Nepomůže. Nebudou se stahovat svaly, nebude nic. Pořád tam toho ATP může být spousta. Ale pokud ten poměr klesne až na 1:10 milionů, tak to ADP nebude schopný dělat vůbec nic. A to též platí pro všechny ostatní makroerní sloučeniny, které klasicky jsou takhle označovány. To znamená tyoestery karboxylových kyselin, jako acetylkoenzym A nebo jiné acylkoenzymy A. To též platí pro kreatinfosfát, jo, o kterém se budeme bavit hodně, když se budeme bavit o svalu. Že všechny tyhle ty sloučeniny, fosfoenolpyruvát, jo, fosfoenolpyruvát v glykolíze, budete si o tom říkat, jak je makroerní sloučenina, je schopná syntetizovat vlastně ATP, ale to je prostě jenom proto, že je držena daleko, daleko od rovnováhy. Tak. Já se ještě podívám, jestli jsem něco velmi důležitého vám nezatajil, ale myslím si, že asi ne. Já jsem ještě mluvil o tom redukčním potenciálu. To je něco, co je možná docela užitečné trošičku vědět, co to je. Redukční potenciál je tedy nějaká schopnost látky se redukovat. Jak to už naznačuje ten název. Jo? To znamená, látky, které mají vysoký redukční potenciál, budou mít rády elektrony, rády se redukují. A naopak látky, které mají nízký redukční potenciál, tak rády odevzdávají ty elektrony, rády se oxidují. Dává to smysl? Jo? Takže třeba NADH má redukční potenciál něco kolem minus 0,3 voltu. A naopak kyslík má redukční potenciál, to si nemusíte pamatovat. Naopak kyslík má redukční potenciál kolem 1,2 voltu. Jo? Takže je vidět, že prostě tady je nízký redukční potenciál NADH, ten ty elektrony moc nechce. Jo? A předává se na kyslík, který má obrovský redukční, nebo obrovský, no, 1,2, veliký redukční potenciál. Jo? Nicméně, kdybychom se posunuli v tom metabolismu ještě o kousek dopředu a vzali si třeba nějakou reakci, kterou byste mohli znát, třeba malát oxalacetát v Krebsově cyklu, budeme si to říkat, nemusíte to teďka nutně znát, tak malát je oxidován na oxalacetát a ty elektrony jdou na NADH. Jo? Tak tady samozřejmě ten redukční potenciál toho malátu musí být ještě nižší než toho NADH, jinak by ty elektrony tam netekly. Jo? Takže já to teď nevím z hlavy, kolik by to bylo, ale prostě to NADH, i když má prostě minus 0,3, tak je to pořád ještě vyšší redukční potenciál, než to, odkud si to ty elektrony bere. Jo? Takže ty elektrony logicky tečou z těch látek, které mají nejnižší redukční potenciál, glukóza, jo? Až na ten kyslík, který má nejvyšší redukční potenciál. Zhruba řečeno. Tak, máte nějaké dotazy k té dnešní přednášce? Pokud ne, tak se na to ještě třeba doma mrkněte. Srovnejte si některé věci v hlavě. Já vím, že je to relativně rychlé to říct na té přednášce a pak jako je to potřeba si to sesumírovat, ale snad je to aspoň nějak plus minus pochopitelné. OK, tak jo. Díky.